Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DNO 121 se věnuje řešení nerovnic s parametrem. Příklad první. Řešte nerovnici px minus 3 je větší než 0 s neznámou x a reálným parametrem p. Vyřešit nerovnici s parametrem znamená určit množiny všech řešení, které odpovídají jednotlivým hodnotám parametru. Danou nerovnici nejdříve upravíme na ekvivalentní nerovnici px je větší než 3. Nyní bychom tuto nerovnici dělili číslem p, proto musíme rozlišit, zda je parametr kladný, záporný nebo roven nule. Je-li parametr roven nule, po dosazení do nerovnice dostaneme 0 je větší než 3. Tato nerovnost neplatí, proto daná nerovnice nemá pro parametr roven nule žádné řešení. Je-li parametr kladné číslo, nerovnici vydělíme číslem p a dostaneme x je větší než 3 lomeno p. Jestliže je p záporné číslo, musíme podělení obrátit znak nerovnosti a dostaneme tedy x je menší než 3 lomeno p. Získané výsledky shrneme do tabulky. Jestliže je parametr roven nule, daná rovnice nemá řešení. Je-li parametr z otevřeného intervalu 0 nekonečno, je množinou všech kořenů otevřený interval 3 lomeno p nekonečno. Jestliže je parametr z otevřeného intervalu minus nekonečno 0, je množinou všech kořenů každé číslo ležící v otevřeném intervalu minus nekonečno 3 lomeno p. Příklad druhý. Řešte nerovnici p na druhou plus 2x je menší než px plus 4, kde x je neznámá a p je reálný parametr. Nejdříve převedeme neznámou na levou stranu nerovnice, ostatní výrazy na stranu pravou. 2x minus px je menší než 4 minus p na druhou. Na levé straně nerovnice vytkneme x, dostaneme tedy x krát výraz 2 minus p je menší. Pravou stranu nerovnice rozložíme podle vzorce a na druhou minus b na druhou na součin 2 minus p krát 2 plus p. Nyní bychom danou nerovnici dělili výrazem 2 minus p. Musíme proto rozlišit, zda je tento výraz kladný, záporný nebo roven nule. Nejdříve vyřešíme případ, kdy výraz 2 minus p je roven nule, to znamená parametr se rovná číslu 2. Dosadíme do nerovnice a dostaneme x krát 2 minus 2 je menší než 2 minus 2 krát 2 plus 2. Dostaneme nerovnost 0 je menší než 0, která neplatí, proto daná nerovnice pro tento parametr nemá řešení. Nyní vyřešíme případ, kdy výraz 2 minus p je kladný, to znamená p je menší než 2. Nerovnici tímto výrazem vydělíme a dostaneme x je menší než 2 minus p krát výraz 2 plus p lomeno 2 minus p. Po zkrácení zlomku dostaneme x je menší než 2 plus p. Poslední případem je, že výraz 2 minus p je záporný, to znamená parametr je větší než 2. Nesmíme zapomenout, že při dělení záporným výrazem musíme změnit znak nerovnosti. Dostaneme
X je větší než výraz 2 minus p krát výraz 2 plus p lomeno 2 minus p. Po zkrácení máme x je větší než 2 plus p. Získané výsledky zhrneme do tabulky. Je-li parametr roven číslu 2, nemá daná nerovnice žádné řešení. Je-li parametr menší než 2, to znamená je z otevřeného intervalu minus nekonečno 2, je množinou všech kořenů interval minus nekonečno 2 plus p. Pro parametr větší než 2, to znamená pro čísla ležící v otevřeném intervalu 2 nekonečno, je množinou všech kořenů dané nerovnice otevřený interval 2 plus p nekonečno. Příklad třetí. Řešte nerovnici x na druhou minus 8x minus p je větší než 0 s neznámou x a reálným parametrem p. Daná nerovnice je kvadratická, proto nejdříve určíme diskriminant. D se rovná b na druhou minus 4ac, po dosazení dostaneme minus 8 na druhou minus 4 krát 1 krát minus p se rovná minus 8 na druhou je 64, minus 4 krát minus p je 4p. Nyní mohou nastat tři případy, a to, že diskriminant je kladný, záporný nebo roven nule. Nejdříve vyřešíme případ, kdy je diskriminant roven nule. To znamená, 64 plus 4p se rovná 0 a parametr je tedy roven minus 16. Pro diskriminant roven 0 dostaneme 1 nulový bod minus b lomeno 2a po dosazení 8 lomeno 2, což se rovná 4. Načrtneme parabolu, která protíná osu x v čísle 4. Výraz v nerovnici má být větší než 0, to znamená, hledáme části paraboly nad osou x. Těm odpovídají všechna reálná čísla, kromě čísla 4. Je-li diskriminant kladný, to znamená, parametr je větší než minus 16, dostaneme 2 nulové body. X1 2 se rovná minus b plus minus odmocnina z d lomeno 2a. Po dosazení máme 8 plus minus odmocnina z diskriminantu, který je 64 plus 4p lomeno 2, se rovná. Upravíme výraz pod odmocninou, vytkneme čtverku a dostaneme 4 krát výraz 16 plus p. Částečně odmocníme, odmocnina ze 4 je 2 a máme tedy 8 plus minus 2 odmocniny z výrazu 16 plus p lomeno 2. Zlomek zkrátíme 2 a dostaneme 4 plus minus odmocnina z výrazu 16 plus p. Načrtneme parabolu, která protne osu x v těchto číslech. Výraz v nerovnici je kladný, to znamená, hledáme část paraboly nad osou x, čemuž odpovídají otevřené intervaly minus nekonečno 4 minus odmocnina z výrazu 16 plus p a 4 plus odmocnina z výrazu 16 plus p nekonečno. Posledním případem je, že diskriminant je záporný. To znamená, parametr je menší než minus 16. Je-li diskriminant záporný, nemáme žádný nulový bod. Proto načrtneme parabolu, která neprotne osu x. Hledáme čísla, pro která je výraz v nerovnici kladný, to znamená části paraboly nad osou x. Proto má daná nerovnice nekonečně mnoho řešení. Na závěr zhrneme získané výsledky. Je-li parametr roven minus 16, je řešením každé reálné číslo kromě čísla 4.
Je-li parametr z otevřeného intervalu minus 16 nekonečno, je množinou všech kořenů sjednocení intervalu minus nekonečno 4 minus odmocnina z 16 plus p a 4 plus odmocnina z výrazu 16 plus p nekonečno. Je-li parametr menší než minus 16, to znamená z otevřeného intervalu minus nekonečno minus 16, má daná nerovnice nekonečně mnoho řešení.